40 let pěkné moravské hudby, písniček a melodií slavili ve Vacenovicích první červnovou neděli. Areál za novým obecním domem uvítal všechny se vztahem k dechové hudbě a folkloru. Dechová hudba je bytostně spjata se zdejším krajem, nicméně dechová hudba Vacenoviáci šíří slávu Vacenovic daleko za hranice České republiky. Publikum srdečně přivítalo Vacenoviáky v čele s kapelníkem Petrem Grufíkem a zpěváky Karlou Grufíkovou a Pavlem Hikšem na domácí půdě. My dneska slavíme vlastně dobrou dechovku. Vacenovice mají vlastně už 40 let dechový soubor, který původně byl Radostné mládí a nyní se vlastně předělal, až jsme dorostli, do Vacenoviáku. Že můžu mluvit za to i já, to je, že jsem vlastně hrávala jako dítě na křídlovku s tím Radostným mládím. Jak jsme vyrostli, už jsme se teda přejmenovali, byli to Vacenoviáci. Vacenoviáci za své působení procestovali celou Českou republiku a mnohá místa v zahraničí. Pravidelně hostovali na festivalu Švihovské hudební léto, kde mívali velké úspěchy. Pro výroční koncert na domácí půdě si připravili jak vlastní písničky, tak ty lidové, aby si je s nimi mohlo publikum zaspívat. My jsme to pojali jako takový opravdu průřez těma rokama zpátky, takže jsme hráli samozřejmě skladby, které máme jednak natočené na CDčku, ale taky skladby lidové, které by si mohli zaspívat. Pár taky solových skladeb, že jo, ono to tím, že máte v dechovce muzikanti, kteří hrají a hrají často, takže se chceme samozřejmě i ukázat, to je normální, každý, kdo co má nacvičené, takže jsme se snažili zařadit i nějakou koncertní skladbu, ale hlavně jsme šli do, bych řekl, lidového tónu, aby ti lidi si mohli s námi zaspívat písničky, které oni znají, a pak to teprve má vlastně ten koncert tu správnou náladu. No a když k němu přispěje ještě Franta Auhuer, tak to nemá chybu, že jo. Jako na každém správném koncertě dechové hudby, ani tady nechyběl lidový bavič a vypravěč. Pozvání kapelníka Petra Grufíka přijal zpěvák, muzikant a vypravěč Franta Auhuer, který svými vstupy pobavil publikum. Co byste popřál Vacenoviákům do dalších 40 let? To je hezká otázka. Tak samozřejmě hodně úspěchů, hodně zdraví. To pro každého muzikanta, pro každého zpěváka, to je to nejdůležitější. No a co bych jim popřál? Abych to popřál tak trošku fiškulánsky. Já bych jim popřál, aby prodali tolik CDček a DVDček a viděli tolik úspěchů, kolik jsem za těch 40 roků, co už účinku já od malého děcka sklidil já. Takže pokud to, jim to vyjde tak, jak mě, tak bude veselo a hlavně, aby měli hodně spokojených posluchačů a to je důležité. Takže Vacenoviáci dalších 40 roků a hodně zdraví. Díky. 20. výročí, to je stříbrná svajba, ne? To je nic, to je začátek. Zešla se celá rodina zadarmo na jesto napít, jak to bývá, ona mu říká, Jiříčko, to jsem zvědavá, co jsi koupil k tomu 25. výročí, té naší stříbrné svajby. On říká, praštěl jsem se přes kapsu, koupil jsem ti zájezd do Číny. On říká, do Číny takový veliký dárek, že to už jsem zvědavá, co pro mě uděláš, až budeme slavit 50. výročí. On říká, no co, pojedu do Číny a dovezu tě dom. Že to je dobrý tým, no jasné, no, dneska je. Zaplakali Očenka, Holuběnka, Malovaná dědinečka, Každý je na světě enem jednou. To je nepatrný výčet skladeb, které na koncertě zazněly a které si publikum s chutí zaspívalo společně s kapelou. Současná sestava Vacenoviáku je taková, že vlastně, když to řeknu, 90% tvoří hráči, bych řekl, profesionálové, kteří mají vystudované konzervatoře, vysoké školy, učí na lidových školách nebo hrají v posádkových hudbách a ono není jednoduché při dnešní konkurenci dechové, která je obrovská. U nás je, se říká, že na Jižní Moravě a speciálně na Slovácku je největší hustota kapel na kilometr čtvereční, takže se snažíme samozřejmě udržet tuhletu vysokou laťku i nadále. A ono to bez dobrých muzikantů udržet nejde prostě. Vacenovice jsou na dechovou hudbu bohatá obec, ve které najdete hned dva dechové soubory. Vacenoviáci dělají dobré jméno po světě a vacenovští muzikanti vystupují na všech vacenovských kulturních akcích. U nás ve Vacenovicích vlastně ta dechovka, ten základ má už spoustu let a během těch let, kdy se ta místní nebo ta dechová hudba Vacenoviáci zprofesionalizovala, tak ty kluci, kteří hrávali dřív a začínali jako malé děti, tak vlastně založili další dechovou hudbu, která se jmenuje Vacenovští muzikanti a bez nich my si dnes ve Vacenovicích ten život vůbec nedovedeme představit. Hrají nám vlastně na všech akcích pro děti, hrají nám
u kostela. Hrají prostě na všem, co se ve Vacenovicích děje, a za to jim patří obrovský dík, protože samozřejmě to dělají ve svém volném čase. Jsou to obyčejní lidi při své práci a tráví hodně sobota neděli tím, aby nám udělali radost. Takže to nás hrozně těší, že je máme. No a další hudbu máme tady ty Vacenoviáky, kteří hrajou za mnou, a to už je profesionální kapela, která hlásá to dobré jméno Vacenovic zase dál do celé republiky a do celého světa. Dechová hudba Vacenoviáci vznikla v roce 1976, tenkrát ovšem vystupovala pod názvem Radostné mládí. Tato mladá dechová formace měla tehdy asi 40 členů a do podoby dnešních Vacenoviáků se transformovala v roce 1986. Nemohu nevzpomenout ratiškovského Josefa Nováka, který byl prvním kontaktem rodičů dětí a potažmo se mnou. Přesvědčil mě, dal důvěru, odvahu a podporu. Tuto činnost jsem předtím téměř nevykonával. Byl jsem aktivní hráč v dechovce a kapelník. Tento úkol, před který jsem byl postaven, bylo velké zodpovědné sousto. 25 až 35 žáků bylo nad mé možnosti. Mé pojetí dechovky bylo ovlivněno podlužím. Věděl jsem, že v Dolních Bujanovicích je zkušený lektor Michal Komostný. Byl osloven a dali jsme se do práce. Dál už je ve Vacenovicích všechno známo. V roce 1986 se z hudebního základu Radostné mládí vyčlenila dechová hudba Vacenoviáci, jejíž první kapelník, Libor Mikulčík, brzy emigroval k Big Beatu, takže po něm převzal taktovku Tonda Měchura a pak Tonda Inger, který dechovku vedl k soutěži dechovek o Zlatou křídlovku. Vidíte, to jste mi připomněla, my slavíme vlastně dvě výročí. 40 let od založení nějaké hudby v Vacenovicích a 30 let od Vacenoviáku do 76. Takže Vacenoviáci v roce 86 začali hrát už pod jménem Vacenoviáci a v roce 92 byl takový zlomový, kdy se nám podařilo vyhrát Zlatou křídlovku, celostát jubilejní 10. ročník Zlaté křídlovky v Hodoníně. No a pak už přišla na řadu televize, rozhlas. Dnešním dní máme natočených 25 CD a doufám, že všechno klapne, ale to natočíme 26. jubilejní. Za dobu své hudební existence vyhráli Vacenoviáci mnoho soutěží, jako například o Zlatou křídlovku. Mezi své úspěchy řadí účast na mnoha tuzemských, ale i zahraničních hudebních festivalech dechových hudeb, jako jsou Kubešova Soběslav, Praha hostí dechovku nebo festival dechovek v Ratíškovicích. Já bych řekl, že největší úspěch je, že ti lidi na dechovku chodí. Můžeme samozřejmě vzpomínat soutěže a nevím co všechno, ale pokud by nebylo pro koho hrát, tak samotné vyhrávání soutěží není ničemu. A musím zaklepat, že zatím, kde hrajeme, tak lidi celkem chodí a je to nádhera, když hrajete hody a je tam 1200 lidí třeba v sále, tak je to nádherný pocit a důkaz toho, kdysi se říkalo, dechovka nepřežije rok 2000. Vidíte, máme 2016 a jsme tady a doufám, že budeme nadále. Otevři mě, moja milá, zavřej moje srdéčko, já ti zase.